Ahoj, tak já jsem vás tady minule postavil před takovou těžkou volbu, že sice pomůžeme revoluční Belgii, my dáme decline. Děkuji vám za vaše připomínky, rady, děkuji vám za vaše hlasy, nicméně my jim nepomůžeme z jednoho prostého důvodu. Já jsem si tady všiml něco, čeho jsem si předtím nevšiml. Totiž tady ta válka, tady ta revoluce ve Finsku, Bůh ví proč, se tam nacpali Italové proti nám, já to nechápu, ti Italové neustále se mi cpou pod nohy, nemají nás rádi, měli bychom s tím asi něco udělat, abych s nimi nemusel furt bojovat. Každopádně to nám tady zkomplikuje trošičku tu válku, podívejte se. 100 italských jednotek už se sem cpe do Finska. 6 jedni nenažraní. Takže my budeme mobilizovat a my sem přesuneme svoje jednotky tady z baltského HQ, což by mělo být docela rychlý, takže já doufám, že se tam dostaneme dřív a že to proměníme v nějaký rychlej ideálně postup tady a zabrání nějakého území. To by nám mohlo tu válku rozhodnout docela rychle. Tak, hele, už se to tady, tady se mi oddělila, aha, to jsou moji spojenci, dobrý, tady zabírám nějaké území, tady se mi to taky daří zabírat území, dřív než se tam ty Italové nacpou, tak to je vynikající, takže tady ukusuju, tady už se nějaký Italové nacpali, tak tady se mi tolik nedaří, možná bych jich mohl, tady mám ještě nějaké jednotky, tady mě, člověče, tady ten krajní pravý panel mi nestačí, super ponorky. Aha, jak roste počet našich ponorek, no to jsme minule udělali, no jasně, 50% convoy raiding efficiency, tak to je dobrý, tyjo, tak to musíme dát samozřejmě naše admirály raidovat tady konvoje těm Finům, no to je dobrý nápad, to je dobrý nápad. Tak a tady teda nepostupujeme tak, jak bychom si představovali, takže my jsme možná mohli, počkej, kolik tady mám. Tady je to trošku zmatené, tady jich mám 35, 95, tady těch 16 vezmu, přeci jenom přesuneme sem, tady budou hned, ať tady máme převahu a tady získáváme území, tam dole to když tak budeme bránit, tak tady to vypadá, konvoj s raidy, to je nepříjemný, no, potřeboval bych se té války s Itálií zbavit, tady se mi daří bránit, dobře, cepelíny jsme si odemkli. No výborně, počkej, kde mám ten můj krásný, překrásný mrakodrápek, takže produkční metoda, plus 10 prestiž, no tak už proto se to vyplatí. Tak jo, tak co tady, tady se mi daří bránit, tady to vypadá, že člověče mě nikdo nebrání, tak to je super, a tady mě sice brání, ale moc se jim to nedaří, člověče, i mých 5 jednotek je tady, ty Finy místní revoluční v klidu. Zmastí nová ta, jo, politická strana se mi tady vytvořila, hele, tohle to, jo, dobrý, skoro jde jasně za mnou, hele, budou volby, takže potud dobrý, i tady se mi, dobrý, tady bráním, hele, ono na tom vlastně až tak tady koukám nezáleží, že tady se mi třeba nedaří útočit na té severní frontě, že tady jižní jsem to zabral celkem bez odporu a tím pádem super. Hele, v La Paz, Peru, Bolívie, byly objevené olej, no ten olej, na to se musím taky dneska nějakým způsobem zaměřit, hned co se zbavím tady těch smrdlavých obtěžujících válek. Tak jo, už to za chvíli bude, no, počkáme si na to. Dokonce mi to tady, no to jsou ty, to jak mě raidujou ty konvoje, mě to tady ničí příjem a daně z toho, musíme se toho fakt zbavit. Tak, kapitulace, výborně, cože, tady mi zůstala viset válka s Itálií, proč? Co chtějí ti šašci, pane bože? Anektovat revoluční Finsko, country no longer exists, cože? O co tady teda hrajou, když to už neexistuje, to nedává smysl. A nejde s nimi udělat mír? Počkej, co je cílem, je, že anektujou zemi, která neexistuje, takže to nemůžou přeci anektovat. To můžu klidně kapitulovat, nic by se nemělo stát, ne? No, nestalo se nic, co to bylo za nesmysl tady to? Divný. Tak, ale to by mě mělo vrátit zpátky moje penízky. A my bychom využili tu influence k tomu, aby jsme si s Itálií
Zlepšili vztahy, poněvadž minus 100, musíme s tím něco udělat, jinak se nám budou spát do všech našich válek a to je tak naprd. Tak, přístup k trhu je neustále mizerný, ale za to asi můžou ty... Proč je třeba tady špatný? Infrastruktura 38 z 22, protože to není incorporated state, že? Minus 25 infrastruktura, už to vidím, no. To mi trošku brzdí rozvoj tady v těch místech, ale... je to nepříjemné, no, ale bude to problém všude. Bude to problém všude s tou železnicí, takže možná to uděláme takhle. Buildings, development railway a podíváme se, kde to máme slabý. A tam to trošičku zvednem. Angola, Baskongo, Zambie, Kasaj, co je tohle, Skandinávia, Katanga, Botswana, Ekvátor... východní, ne, ve východní Austrálii to nepotřebuju, v Zululandu, v Kongu, v Gabonu, celé by to nepotřebuju, Šlesvicko, východní Norsko taky, West Indies, ne, Zéland, Jutland, Mendoza, Arakaunie, Patagonie, dobře, je talent a ve Skandinii mám jenom 3, mám tak nízko, jo, to je zvláštní. Skány není jako problém, že, ale že je málo infrastruktury. Je to problém, já jsem si to myslel. Takže to musíme tady, to musíme hodit klidně i na pion. Je tady hodně vysoký přístav, takže ten to trošku vyrovnává. Ale jinak je to celkem problém. Fajn. No. A mě by zajímalo, jak tady třeba s tím Hanoverem naložit. Já bych se moc chtěl tady ty olejový rigy, nebo jak to nazvat, tady ty čerpací stanice, teda prostě... pumpy, věže, sakra, jak to nazvat. Ale nevím, jak je, jak ten Hanover, já tady nemám žádný diplomatic play, já jim můžu, hele, kdybych jim dal nezávislost, můžu je pak dobít. Na 12 měsíců bychom získali mír. No. To by šlo. Pak bych je mohl dobít, ale teď je otázka, jestli... Škoda, že je nemůžu nějak anektovat. Co kdybych si s nima zhoršil vztahy, jo, to už dělám. Co kdybych dal tady expel diplomat, 10 infamy nepotřebuju, já si počkám. Ale pojďme se podívat ještě jednou po světě, jestli by se přeci jenom nedalo s tím něco dělat, že bych to někde dobil, jo. Já vím, že už se na to díváme asi po třetí. Show potential, ale už musíme se nějak rozhoupat. Tak, podíváme se na Kanadu. Co je tohle, nevím, ale tam není přístup od moře, takže tam těžko to dobijeme. Peru, Bolívie, podíváme se na Peru, Bolívie. Tady jsme se dívali minule, to je područí Holandska, tady nám pšenka nepokvete. A ještě se podíváme tady Holandsko, Hanover. Holandsko je asi pro mě docela nepřístupný, na to jsme si dívali minule, že je protektorátem, Pruska. Tak, to je na prd. Takže, Kanada, hele, Kanada je, má zajímavý. Kanada by jako fungovala docela v tomto směru. Co kdybychom tady zkusili získat nějaké území, pojďme se podívat. Které? Ontario, Oil Rigs až 26, ty brďo, tak co kdybychom se nacpali do Ontária? Bylo by to možné? Hele, takže Kanada, interakce, aha, já můžu maximálně New Brunswick, počkej, Quebec, Nunavut, New Brunswick, aha, já tam nemůžu, tam nevedou, tam nevedou lodní trasy. Alberta, tady jsou taky olejové rigy, tady jsou zlatý doly, Britský Kolumbii, ty brďo, Washington, a tady je to takový, tady je to naprd, a já stejně sem nemůžu, já tady, počkej, já tady nemám interest daný, že jo, to byl ten problém, no jasně, hele, declare interest, to by mě mohlo pomoct. A zrušíme si ho tady a dáme si ho ještě sem. Tak, ještě se podíváme tady na tu Peru, Bolívie.
S tím my máme nějak jako vztahy, mám ten dojem. Nebo jsme aspoň měli, ale někam to zmizelo. To je divný. Počkej. Diplomacie. Rivalita. Jak to, že mám rivalitu se Ruskem a Španělskem? Ani nevím. Musí tam nějak zlepšit vztahy, nebo to bude problém do budoucna. No, nic, můžu klidně. Peru, Bolívii taky do nich zkusit nějakým způsobem se do nich opřít. Mají defenzivní pakt s Brazílií a s Ekvádorem. Oni to nebudou úplný ořezávátka, sice sami o sobě nic moc, ale třeba Brazílie je docela silná. A Ekvádor taky, to máme 81-39, no není to málo. Otázka je, co bych tady mohl získat teda. Kde byly ty oil rigy? To tady nikde zase nevidím, pro tady, ale proč je to tak blbě vnitrozemí, tam se zase nedostanu. To je nemilé, hele, zkusím si počkat teda na tu Kanadu, až mi tam naskočí ten interest. Uvidíme, jestli to k něčemu povede. Tak, generál Vidalín řekl naprosto veřejně o Venstre, to je ta nová industrialistická politická strana, že trošku má otazníky nad jejich neutralitou, nad vojenstvím. Tak já říkám, že si může říkat, co chce. A ono to trošku přidá momentum té straně. A nebo to zradikalizuje lidi, když ho potrestám. A nebo z něj udělám politika. Ať si říká, co chce. Tak, přidá trošku momentum industrialistům, mi nějak neublíží, nebo tak něco, tak. Nebo volby. OK. Tak, Canada Interest Activated. Dobře. To znamená, že by nám to mohlo otevřít cestu. No jo, výborně. Takže já chci Ontario. Počkej, podívám se. Oilrigs 26. Ještě to tady pro jistotu projedu kolem a kolem. No jo, vypadá to tak. Takže Kanado, milá. Podíváme se, co nám to napíše. Chtěli jsme Ontario, že? Ontario. Conquer State, Ontario. Tak, tíhle se přidají pravděpodobně ke mně a tady má nějaký zájmy. Francie, Prusko, Rakousko, USA, Itálie. No tě prsty. Tak uvidíme. Uvidíme, jestli se sem někdo nacpe, nebo jestli to nikoho nebude zajímat, nebo co z toho bude a nebude. Nevíme. Každopádně stejně dokud nezačne válka, tak já nemůžu zaútočit, poněvadž budu muset se vylodit, což samo o sobě bude docela těžký. Komunistický Wales, ugh, to zní strašidelně. Volby, pojďme se podívat na volby, odskočíme si. Člověče, ta legitimace není úplně ideální. Proč? Aha, mně se změnil prezident. Sakra, to jsem nějak úplně minul. Knud Lasoe z buržoustů. Hernice, jsem si vůbec nevšim. A se mi zrovna nehodí ty buržousty spát do vlády, ale asi budu muset. No, potřebuju tu legitimaci nahnat. Toto už je moc. A teoreticky ty industrialisty... Kdybych vyhodil, tak by to bylo ještě lepší. Dobře. Aha, nemůžu, počkej, proč? Inteligence se chce přidat do radikální... jo, takže to tam přidám. Tady Radical People Party. Když vypadají samostatní, ale snižuje mi to trošku tu legitimaci. Ale dobrý, 81 je solidní. A máme přebytek, ta byrokracie hrozně fluktuje nahoru a dolů. Já jsem z toho občas nervózní. Ale nicméně bychom mohli přidat tady domácí aféry. Radikály trošku snížit, vzdělání zvednem, tak nebudeme to přehánět, to stačí, tak máme nějaký bataliony v rezervě a kde? La Plata, jo, to jsme vlastně založili novou základnu, takže si tam zrekrutujeme tadyhle Emanuela Virgina, takže to je fajn a přístup ve Skánii 93%, dokonce i tady mám problémy s infrastrukturou. Aha, tady mě to, dobře, tady to chce čas jenom.
Tak, flotily mám v rezervě. Takže i admirála nového budem potřebovat. Baltic Hakve, tak. Ty byly do tohle nějaký závislák na kokainu. Populární komandr, námořní komandr, dobře, Michal Uglas je vítězem. Dobrá, to mi trošku umožní asi lepší ty možnosti vylodění. A teď se pojďme podívat sem. Nikdo se nechce přidat ke mně, to chápu, ale otázka je, jestli se někdo nebude chtít přidat ke Kanadě. Zatím to nevypadá, oni ty manevrovací možnosti Kanaděnů asi budou dost omezený, naštěstí pro nás. Doufejme, že to tak bude, co je tohle za válku, jo, to se nás netýká. To se nás naštěstí netýká, fajn. Tak zatím to vypadá nadějně. Vypadá to velmi nadějně, výborně. Fajn, super, tak tohle bychom měli vyhrát. A Kanada to vzdala, tak. Tak to je úplně naprosto ideální. Teď jsem si ale uvědomil jednu věc. Jak já se tam dostanu? Tady nejde udělat přístav, že ne? Nejde. Ty brďo, no to je odřízlý od zbytku světa. A nemohl bych, no Kanada nás teď nebude nemít ráda, že? Poor relations, minus 25, nemohl bych je pozvat do svý... Customs Union bych potřeboval je pozvat. Dobře, takže uděláme Begin Improve Relations. Protože já tam sice teď mám ty olejový... já tady budu produkovat olej, já to nemám ale kam vyvážet. Nebo spíš jak to vyvážet. Že jo, že mě to tady napíše, že je to odřízlý od světa. Izolované regiony, Ontario je izolované. Jajks, na to jsem vůbec nepomyslel. Spojené státy americké. No, tady Ježkovy očiska, no to jsem nedomyslel. Zkusíme teda pozvat tu Kanadu do svý unie. I když to chvilku asi potrvá, nemohl bych to nějak urychlit. Trošku víc interakcí mě chybí tady v té hře. Je to všecko takový plochý. Jo, můžete si zlepšovat vztahy, zhoršovat, ale v podstatě tady jako diplomatic play jediný, co můžete v podstatě útočit. Což je dost špatný. Roading engines. S vynálezem a implementací motorové, nebo motorových nějakých motorů do přepravy. Otázky vznikly a takže máme se soustředit na privátní nebo veřejnou dopravu. Takže budeme potřebovat víc automobilů, 33% o třetinu zvednem produkci motorových těch, motorového průmyslu a nebo urban center, nebo nějakých center urbanizace, dobře, takže boostem automobilky, rozhodně boostem automobilky. Tak, co tady v té Papuě Nový Gvine, jak to tady probíhá? Docela dobře, myslím si, že tady můžeme ještě klidně boostnout trošičku. Máme tady už přístav? Jo, máme tady už přístav, takže tady ještě boostneme železnici. A tady taky. A budeme tady, u člověče tady na Papuje se dobře pěstuje, jak se zdá. Snadno se tady pěstuje, pěstuje železo, bože už taky kecám hovadiny. Samozřejmě se tady dobře těží. Tak. Tady to můžeme vesele zvedat. A počkej, lapas. No to je v Bolívii. No, to je mi k ničemu. Art Silk Unlocked. Podíváme se, co to znamená. Něco jsme si odemkli. Nějaký Art Silk, to znamená moje textilky. Ne. Co je tohle? Elastics. Ne, já se nechci soustředit na luxusní zboží, naopak poptávku mám paradoxně o tom, potom neluxusním, takže to bychom nechali, tyjo, to je produktivní jako blázen. Takže to bychom nechali, ale někde nám, tady na to jsme se dívali už minule, že nemáme teda ten olej. Olej, tady, Synthetic Plants Rayon, takže budeme produkovat hedvábí, bude nás to stát nějaký barvy, nějaký dřevo, ale to je přesně to, co potřebujeme. Kde my je máme? Ve Skandinávě, v Arakouni, ono to doteď nebylo moc produktivní, protože to produkovalo hovadiny, barvy, ale silk ten potřebuju. Nebo ne? No moc není potom poptávka.
Na co se spotřebovává? V textilkách, ale já málo produkuju to luxusní oblečení, takže možná někde přepnu na luxusní oblečení. Tady a tady, tak. Moment, co je tohleto? Orisa, Revolta. Minul jsem něco? Ne, dobrý, to se nás netýká. Myslím, člověk musí být opatrný, tyjo, teďka v těch válkách. Ach, Ontario, Ontario, i ty jedno, proč jen si Ontario. Baraks to tady zrušíme. A tabák, tabák, tady v Kanadě, v Ontario se pěstuje tabák, jsou mi novinky teda. A tady spoustu nezaměstnaných, nebo je to sranda, plus 5% prestiže. Filmové umění jsme si odemkli, počkej, a jo, vlastně, to jsme si odemkli, no. A, takže to bude další, co si zvedneme. A kde pak to máme? Shipyard. Tady, umění, Akademie umění, filmové umění. Budeme produkovat ještě více umění. Jsme to ale umělci. Báječné, takže už jsme, nejsme, ještě jsme furt pátí. A odemkne nám to nové možnosti a já přemýšlím, že bych šel ještě do té society, agitka, antibiotika, minule jsme na to koukali, tak nebudeme tady dlouho špekulovat, byly tady hezký věci. Myslím, že byla dobrá toto, ne, to nebylo dobré, olejová turbína, pneumatický, mechanický, člověče. Já už jsem si to snad odemknul, hele, lednice, to je dobrý. Tak, ty elektrický železnice si odemknem, to by nám mohlo. Káž? Jo, electric trains for railway, to je dobrý. Elektrický vlaky, to by nám boostlo ty naše železnice, máme tam neustále problém s transportations. A máme první, takže jo, boostem to naše železnice, nebudeme už problém, že budeme mít s přepravou nedostatek kapacity. Tak, akvizice filmového nahrávacího vybavení a etablování nějakých filmů a filmových divadel v Skandinávii, boostlo výrazně filmový průmysl, tak to je perfektní, takže approval, pop attraction, takže, a to je zajímavý, člověče, film je skvělý na to zachytit tvrdou realitu našeho věku a to boostne teda unionisty a vidláky a nebo je to lepší na to vyprávět nějaký příběhy, inteligenci, buržousti. Určitě buržousty, tam máme teď prezidenta a inteligenci. Tak. Supat chupa. Tak, Kanado, o Kanado, javorový liste, proč je nás nemáš rád? To potrvá ještě dlouho, než si s nima, s kamarádími, vůbec nás nějak nemají, nemá nás nikdo rád. Myslím si, že snažší a rychlejší, než si je znepřátelit, bude něco tady ještě dobít, ale ach, achich jochich. Tak, tady už jsme to, jak se zdá, člověče, vyladili na maximum docela, ale už jsme to spojili, tady už nám to frčí, takže tady budeme nadále to nějakým způsobem rozvíjet, takže tady budeme nadále plantážníkovat ve velkým. Rabr, uhlí, jak jsme na tom s uhlím? No a můžeme tady klidně těžit uhlí, proč ne? Francie kolonizovala Čad. Guma se nám hodí, tabák se nám hodí, všecko se nám hodí. Jo, to oranž jsme tady chtěli získat. Oranž. A pojďme se podívat na oranž. Jak je na tom s diplomací? Nic, nikde nic, takže to je úplně ideální, takže oranž. Interakce, Conquer State. Tady myslím si, že by nikdo neměl být proti, že by s tím jako neměl být problém. A máme tady i nějaké jednotky, které tam můžeme velice rychle mobilizovat. Tak. Rakousko říká, že jsme jeho rivalové. No jo, no, tak co už. Takže, buržousti a unionisti mají spolu konflikt. Můžeme to na někoho z nich svést, anebo využít veškerou svoji autoritu, aby jsme to narovnali. Hele, svedem to na unionisty. Buržousty si teďka musíme naklánět, když máme toho buržovského prezidenta. Tak, Rusko neutrál, neutrál, no jo, no, tak. Hlavně, aby se nám tady nepřidali, ježiši, Italové, já se z nich potečkuju. Hele, pošleme Gidenfelda.
pošleme tam radši víc jednotek, ideálně, kdyby to by to Fofren zdali. A už se tam přidali, už se tam přidalo Rakousko, Uhersko a Itálie, takže ideálně, kdyby tady, počkej, máme s něma nějakou společnou hranici, ty brďo, tady máme společnou, tady máme, ach jo, hele, tady se sem nacpalo Rakouši, 180 jednotek, no tak to je vynikající, takže teď budeme muset bránit. Máme ještě nějakou společnou hranici někde? Vypadá, že asi jediná. Tady teda, ale tady o to není nějak extra bitka, jak se zdá. Emmanuel Virgin. Takhle, když sem pošlu jednu jednotku, tak bych sem to tady měl rychle obsadit, doufejme. Pokud tam teda budu dřív než soupeř. Ach jo, zbytečně si to tady komplikuju, že? Ale pokud tady to rychle obsadím, tak to bude v pohodě. A je pak úplně jedno, kolik jednotek se sem nacpe. Teď jde jenom o to, aby... Jo, váleční reparace, dobrý. Dobrý, nežádaj moc, takže to je fajn. A sem se necpou, takže jakmile to tady obsadím, tak by to mělo být v cajku. Tak, už se jde na to. Konflik probíhá. Podíváme se tady. 9 dní a tady už tady nějaké jednotky mám, ale tady asi mě zatlačí v Nigeru. Dobře, tak jo, pojďme do toho. Není zas tak podstatný, podstatný je a tady taky jo, mám nějaké jednotky. Důležitý je tady hlavně to rychle obsadit, což si myslím, že by se mělo podařit, protože tady mám 50 jednotek vůči 9 jejich, takže bych to tady měl vzít poměrně rychle stečí a taky, že se mi to daří. A jakmile obsadím ten Vlištát, tak už je po válce v podstatě, protože to je to, oč tu běží, ačkoliv tady teda ztrácím. Takže pošleme 20 jednotek bránit tady sem, tak. Tady mě Rakušáci dávají docela zabrat. A tady jsme to obsadili, dobře, a tady se mi přesunuli jednotky sem, jo. Takže vás přesuneme sem, pokud možno, tak. Nedaří se mi tady bránit, no, to je těžký, no. Ale tady to máme už obsazený, tak, poslední územíčko a klesá jim to velice rychle. Co je tohle, jo, to není moje válka. A mořské nějaké proudy, nebo co to je? Sealing strategies jsme si odemkli, dobře. Jo, možná by ještě pomohlo, teď jsem si tak uvědomil, tady máme tyto, Raid Convoys. Tak, máme aj lodníky. Hele, Rubber Rush, takže tady jsme objevili rubber, takže to můžeme boostnout v Baskongu. Kasai, Baskongo, mám tady. Aha, tak tady postavíme rubber plantáže. Fajn, co tady, daří se něco? Ale jo, vypadá to, že daří se. Nedaří se útočit, ale to nevadí. Já nepotřebuji útočit, já potřebuji fakt jenom obsadit tady ten oranž a už jim to klesá, výborně. To se mi daří dobře. Psychoanalýza odemknuta, byrokracie, influence, výborně, skvělý. Skvělý, co jsme si to odemkli, sakra, teď jsem tady šel tak rychle, jsem to v tu chvíli zapomněl, ale mám pocit, co je tohle, proč tady nemám chainsaw, jo, já nemám ten olej, dobře. Olej, oil rigs. Tanker cars. No. Ono je to úplně tady jedno, protože já to stejně nemám kam vyvážet z toho Ontária, bohužel. Tak, myslím, že to bylo něco s námořnictvím. Námořní báze a můžu tady sealing strategies, jo, takže vylepším svoje, mám nějaké lepší strategie na námořní bitvy, což je fajn. Tak šup. Minus 100%, výborně. Takže, kapitulace Vrištát. OK. A je po boji. Super, takže to bylo úplně geniální. To se mi povedlo a získali jsme teda Vrištát, kde jsou zlatý doly. Takže to rovnou boostneme na 13, tady není co vymýšlet. A Railway.
2. Na úroveň 2. Mám to tady na maxu, jo. Tak. Jup, to je dobré. Izolováno, proč? Co je to za nesmysl? Možná, že mi tady předtím raidovali nějaký konvoje, ale to by mělo naskočit za chvilku už do pohody. Jo, dobrý, už to naskočilo. Tak, výborně, co se mi to tady nabízí? Pojďme se podívat. Chile chce být nezávislé, ale. To si nemyslím, že můžu akceptovat. To nemůžu rozhodně akceptovat. Já za ně mám hezký penízky, podíváme se na to. Diplomatic Pacts, Chile 4,8, no, není to moc, no. Ale chtěl bych si udržet sféru vlivu tady v tom Chile. Časem se to může hodit, tak. No, to už za chvíli bude dobrý, až si vyzkoumám ty električky. Aha, fajn. Takže všecko se daří, všecko tak nějak frčí. A my můžeme tenhle ten díl udělat kratší, protože protože není tolik času na zbyt, uvidíme se zase příště. A něco musíme, už ten olej, musíme to pořešit, už se to fakt nějak vleče. Hruza, hruza, co s tím Ontáriem? Jak to zapojit? Máte nějaký tipy, rady? Když tak mi napište do komentáře. Čau.